Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to přečteno za měsíc červenec. Já jsem v červenci navzdory tomu, jakou krizi jako čtecí jsem měla a byla nakonec docela jako pilná, protože tu mám celkem 5 fyzických knížek a k tomu mám ještě 3 e-booky. Nicméně 2 z toho jsou jako komiksy, které jsou tenký, jo. Takže pilná, jako pilná, berte to v uvozovkách, mě vždycky pobaví jako Kája z Penny and Books. Protože ty její přečtena, to je prostě absolutní jako masakr, ale ne, nic takového jako nemám a prostě jako v úmyslu a dohánět nebo se s tím poměřovat. Tohle je za mě jako velmi dobrý výsledek, co se týče kvantity a co se týče kvality, tak na to se půjdeme podívat. Já přečetla e-book, který jsem měla půjčený z knihovny a to bylo všechno, co napsala o Josh Lanyon. Je to teda pokračování Případu mrtvého redaktora, který vyšel loni a je to druhý díl ze série Holmes a Moriarty. Autorka se velmi volně jako odpíchla od takové té fanouškovské teorie, že Holmes a jeho úhlavní nepřítel profesor Moriarty se ve skutečnosti nenáviděli, protože se vlastně jako milovali a přitahovali, což samozřejmě v těch Conanových původních detektivkách není. A tohle je asi to, co si z toho jako autorka prostě jako vzala. Nicméně tady není teda J.X. Moriarty, ale Moriarty má prostě jiný jako spelling a jiný psaní toho jména. Mně se první díl líbil moc, bylo to zase jako jiný, bylo to prostě svěží, bylo to vtipný, ta romantika byla sice taková, jako že oni dva si nedokázali úplně dobře promluvit, ale za mě to jako fungovalo. Ta detektivní část už byla po něco jako slabší. Každopádně ale na druhý díl jsem se teda těšila jak malá holka a byla jsem ve výsledku jako docela zklamaná. Faktem je, že jsem to teda četla v období, kdy jsem měla krizi a já když mám krizi, tak jsem teda jako extrémně náročná a extrémně šťouravá a nic mi jako není dobrý, ale to neznamená, že teda tam ty nedostatky, které jsem tam viděla, takže tam nejsou, protože tam skutečně jako jsou. Za mě asi jako největším problémem toho druhého dílu bylo to, že jsem vraha, nebo toho, kdo je za to všechno zodpovědný, odhadla vlastně hned na začátku, což je opravdu jako blbý, protože pak čtete vlastně detektivku, která je taková ta klasická. A autorka se vás snaží jako zmást, snaží se vás prostě přivíst jako na nějakou prostě jako falešnou stopu a vy jako víte, že prakticky jako víte, kdo to je, že už ani moc jako nepochybujete nad tím a že se jí to vlastně to matení toho čtenáře jako nedaří. Pokud toho vraha neuhadnete, tak si myslím, že to jako nějakým způsobem prostě fungovat bude, nicméně furt je to slabší než ten první díl. Za mě to právě nefungovalo vůbec po té detektivní stránce, protože jsem si byla jako jistá, že vím, kdo to byl a ano, věděla jsem to úplně přesně a navíc jsem zapomněla, že Christopher Holmes je taková šílená, prostě ufňukaná jako primadonna. A celkově ten jejich vztah s JXem je tady takovej jako jeden krůček dopředu a dva velký jako kroky zpátky, na což jsem úplně jako alergická. Nicméně jako nakonec si ani ne až tak moc jako promluví, ale nějakým způsobem to jako dají dohromady a nakonec se tam objeví i nějaký jako docela jako žhavý scény. Takže co se týče té romantiky, tak jako to je za mě jako dobrý. Co se týče té detektivní linky, tak to je za mě teda bohužel jako dost jako pokulhávající. Nicméně na třetí díl, protože myslím, že Conqueer už ho má koupený a ohlášený, se těším samozřejmě pořád ještě jako moc, jenom doufám, že bude zase jako prostě lepší než teda ten druhý díl, hlavně po té dějový stránce a že i Holmes a JX se konečně prostě zase nějakým způsobem víc jako usadějí a začnou spolu jako víc komunikovat a ten vztah nějakým způsobem jako prohloubějí i po té jako duševní úrovni. Každopádně 3 hvězdičky to dostalo. No pak jsem si vzala další knížku, u které jsem doufala, že mi zlomí čtecí krizi a to byly moje strašně očekávané miláčkové z metra, který jsem si dokonce i jako koupila za hříšný prostě jako peníze, protože ty ceny těch knížek jsou teď prostě jako úplný masakr. Má to takhle nádhernou jako růžovou ořízku. A jo, tady si myslím, že se hodně podepsalo právě to, že jsem jako měla prostě krizi. Celá ta úvodní jako premisa, že oni dva se jako potkají v metru, kde jí se roztrhnou šaty, je prostě jako vtipná. Nicméně to, že to někdo natočí na video a stane se z toho virál, je prostě něco, co já nemám jako ráda. Mně to vždycky přijde strašně jako nevěrohodný, protože
proč by se virál stal z nějakého prostě úplně stupidního, špatně natočeného jako videa z metra, prostě rozklepanýho, no nevím. Každopádně tady se to prostě tak jako stane, že oni dva se dostanou s tím až do televize. Nicméně není to tak, že oni dva by najednou prostě byli strašně jako slavní a že by jim právě tohleto jako virální video, který teda pro ní je dost jako blbý, protože ona tam prakticky jako ukazuje prostě skoro nahej jako zadek. Pro něj, který ji jako zachrání a půjčí to šíleně drahý sako, je teda jako lichotivý nebo lichotivější. Jim jako nepomůže, že to není takový, že ona by najednou prostě mohla opustit jako práci a začít se živit jako influencerka. Naopak je tady ukázaný to, že vlastně, když vás takhle někdo natočí a dá to prostě jako na sítě, že by to mělo být asi nějak jako ošetřený zákonem, protože oni z toho mají prostě jako pak spíš jako problémy a ani jednomu vůbec se to jako nelíbí. To je za mě jako, jako fajn tohle to taky jako zmínit. A co se týče té romantiky, tak ta je za mě tady jako fajn. Není to jenom čistě o té romantice, hodně se tady právě řeší i jako práce, hlavně jako její práce, protože ona hned na začátku prostě přijde o práci a teď prostě řeší jako peníze a prostě jestli se nechat zaměstnat nebo jít jako na volnou nohu a jak to prostě jako udělat a kde sehnat prostě klienty a tak, takže to bylo za mě jako fajn. Ale jo, prostě jak jsem měla jako krizi, tak jsem u toho jako chvílema občas jako brblala, protože samozřejmě prostě ty romance mají vždycky takový ty svoje jako mechanismy, který někdy člověk jako prostě zkousne i s navijákem a prostě přistoupí na to, že je to jako romance a je s tím jako úplně OK a někdy prostě, když nemá úplně tu správnou náladu, tak to jako dráždí. Mě asi nejvíc podráždil jakoby ten konec, nebo prostě ne ten konec, to, co se stane před koncem a to je takovej ten zvrat, kdy je potřeba je dostat od sebe, aby se zase mohli dostat k sobě. Jako jo, není to, jakože by to bylo vyloženě nevěrohodný, konec konců ona toho má za sebou jako poměrně jako hodně, teď je do toho prostě jako úplně jako čerstvej prostě vztah, úplně opravdu jako v tom samém jako začátku, kdy se ty dva lidi vlastně jako neznají a teprve spolu začali a do toho se prostě stane něco takovýhodle. Jako dokážu si představit, že prostě člověk takhle zastrečkuje a tohle jako udělá, ale že by potom jako vydržel tak dlouho to jako neřešit, jako oba dva a to mi už jako nepřišlo moc jako věrohodný. A jako jinak je to prostě dobrý, je to dobře jako napsaný, je to vtipný, hlavní hrdinové jsou prostě svoji, každý má prostě svoji jako osobnost. Doporučit to můžu, 4 hvězdičky, za mě to byly takový slabý 4 hvězdičky, ale já se teda na to chystám znova si to přečíst, protože věřím, že týhle knize, na rozdíl od teda tý předchozí, jsem jako s tou svojí čtecí krizí jako ukřivdila, protože jsem si to prostě neužila zdaleka tak, jak jsem prostě čekala. Případně pak, když jsem se odkrizovala, tak jsem si vzala knížku Letní příběh a ta se mi líbila strašně moc, přitom bych řekla, že jako co se týče jako ty textový i ty myšlenkový stránky, tak ty Miláčkové metra jsou prostě jako chytřejší a prostě lepší. Ale tady je strašně jako vidět, že záleží na tom, v jaký prostě chvíli jako to čtete. Bylo to jako super čtivý, super zábavný, prostě nedalo se od toho odtrhnout celý, je to zarámovaný vlastně renesančníma letníma slavnostma, na který se vlastně ty oba dva hlavní hrdinové podílejí, ten hlavní hrdina je vede a ta hlavní hrdinka se k tomu vlastně jak slepák houslím prostě dostane, že tam dělá prostě nějaký krčmě prostě jako šenkývku. A tím je to za mě jako zase jako jiný, svěží, originální a opravdu to má jako jiný vibe a kromě toho samozřejmě tady taky hlavní hrdinka řeší prostě bydlení, práci, celkově nějakou budoucnost, hledání nějakého vlastního místa na světě, takový ty jako komunity toho svého zázemí, těch kořenů, což prostě si myslím, že bylo hlavně to, co mě tam jako hodně oslovovalo, protože já řeším poslední dobou jako tohle to samý. Ta romantika byla prostě jako fajn, byla za mě taková jako jiskřivá, oni dva se ze začátku prostě moc nemusí, dost se jako špičkujou, je to takový haters to lovers. A ty renesanční slavnosti tomu dodali prostě zase jako prostě originalitu, takový ten vtip a úplně jako jiný prostě vibe, než u těch klasických romancí jako u mě zvykem. Takže za mě tohle rozhodně plnohodnotný 4 hvězdičky z 5. A měla jsem to půjčený jako e-book z knihovny a líbilo se mi to natolik, že jsem si to musela i koupit. Nicméně sehnala jsem to v Dobrovském ve velkých letních slevách za 99 korun, takže za mě naprostý ideál. Tohle mě jako
namlsalo, že chci číst, ale zároveň jsem furt jako si nebyla jako jistá co, tak jsem vsadila na sázku jako na jistotu a to je pro mě Angela Marsons a její série s Kim Stoneovou, ona žádná jiná série u nás od ní nevychází a já ani nevím, jestli něco jiného napsala, možná, že jo. A každopádně jsem teda četla už xtý díl, absolutně nevím kolikátý, prostě něco kolem 10 to bude a 11, 12. Netuším, každopádně jmenuje se to Dětské duše. V originále se to teda jmenuje, myslím si, že Dětské hry nebo něco takového, nebo Dětská hra. U nás je to teda Dětské duše. A jo, splnilo to účel, protože už jsem byla odkvizovaná, byla jsem rozečtená a prostě v tomhle stavu je za mě Angela Marsons prostě absolutně jako skvělá, protože je to zase jako lehká, oddychová, čtivá detektivka, která vás jako pohltí a zároveň na vás neklade žádný jako úplně vysoký nároky. Tadyhle zase jsou teda dva různý jako případy. Jeden z nich teda tentokrát řeší Pen, což je vlastně jako nováček v tom Kimině týmu. A vlastně řeší nějaký ještě jako starý případ z jeho bývalého jako působiště, protože se ukáže, že vlastně možná to vlastně jako vyřešili prostě jako blbě a že to mají celý jako opravdu jako vyřešený prostě jako špatně, což je samozřejmě ve chvíli, kdy už je to u soudu jako extrémní jako průšvih. No a Kim teda řeší právě případy takových jako dost bizarních a divných jako vražd prostě dospělých lidí, ale na dětským jako hřišti. Do toho teda, kromě toho, že teda ty vedlejší postavy tam dostávají pořád jako víc a víc prostoru, což je za mě jako fajn, tak Kim se prostě pořád tak nějak drží, už není samozřejmě tak strašná jako v těch prvních dílech, je to prostě jako Kim Stoneová, takže za mě jako jo, naprosto jako spokojenost zase splnilo to, co jsem jako čekala a skvěle jsem si to jako užila, opravdu zhrtla jsem to jako na posezení, fakt mě to bavilo, plnohodnotný 4 hvězdičky z 5, to je u mě u Angely Marsons prostě taková docela jako klasika. A méně jde mezi tím jsem začala číst, protože jsem měla konečně chuť něco na nějaký jako pořádný kus textu a Čarodějnice dřívější a budoucí od Alix E. Harrowový. Ono to vyšlo pod labelem Kubu, což je za mě jako extrémně zavádějící, protože od autorky už u nás vyšlo 10 000 dveří, což za mě taky nebyla klasická Young Adult. Za mě teda řekla bych společenský a historický román hlavně o nelehkým jako údělu žen a v dobách minulých a obecně vlastně jako údělu jako žen ve společnosti a v dějinách. A zároveň je tam jako poměrně velká dávka jako magie, která je ale zakomponovaná takovým tím jako přirozeným lidovým prostě způsobem v podobě prostě těch jako zaříkadel, takových těch jako prostě kouzel, který se skrývají vlastně jako v říkankách, v pohádkách, takových těch dětských popěvcích. Takže to za mě působilo spíš jako magický realismus, než prostě, že by to byla jako fantasy. A tohle za mě bylo absolutně jako úžasný, úžasný a skvělý. Je to nádherný kus textu, autorka má opravdu takový poetický styl prostě psaní, je to hutný, je to krásně napsaný, opravdu jako poetický, ale zároveň tím poetickým jazykem popisuje dost jako nepěkný věci. Tady ty ženy rozhodně nemají na růžích jako ustláno, jsou tady jako týraný, utiskovaný, omezovaný. Hlavníma hrdinkama jsou tady teda tři sestry, který vlastně by v tom světě chtěli získat nějakou jako moc. A takže ta nejmladší z nich, která je taková opravdu jako svéhlavá a prostě je jako naštvaná na celý prostě svět a na všechny, protože s ní život zatím jenom zametal a chlapi s ní vždycky prostě jenom týrali a zametali, tak se rozhodne přidat k sufražetkám, což zní jako v kombinaci s tou magií strašně divně, ale jako výborně to k sobě prostě jako sedí, ale ona brzo zjistí, že jako volební právo jí to moc nezajistí, že prostě jí to zajistí jako čáry. Takže se snaží vlastně tady si vytvořit nějakou vlastní jako komunitu těch čarodějek a zároveň napravit ty vztahy s těma svýma sestrama, protože ty tři sestry spolu jako nemluví a mají mezi sebou prostě očividně jako velký nedorozumění z minulosti. Je to celkově jako mnohem teda jako bohatší příběh, než vám takhle dokážu jako převyprávět, má to prostě víc jako vrstev, má to v sobě prostě spoustu jako různých prostě jako témat, včetně třeba nějakého jako rasismu a tak, ale je to všechno takový jako i s tím feministickým vibem propojený, tak jako nenásilně, strašně jako kompaktně, že to do sebe krásně zapadá a vytváří to opravdu jako bohatou prostě celou jako barevnou prostě fresku. Není to zároveň, bych řekla, nějaký jako úplně strašně jako temný čtení, není to něco, co by vás jako strašně zdeprimovalo, i když ty témata tady jako nejsou jako úplně hezký, zároveň ale autorka
se tady neuchýlila takový ty jako feminističnosti stylem, všichni chlapi jsou prostě zmetci. Ona ukazuje, že prostě chlapi ano, tady jsou určitě jako zmetci, ale ne všichni. Jsou tady i muži, kteří ženy jako respektují a podporují a ochraňují a zároveň prostě ne všechny ženy jsou tady zase jako prostě feministický jako hrdinky. A dokonce i ten hlavní zloduch tady není jako zlej nebo prostě zlej, je zlej rozhodně, ale není černobílej. Stejně jako hlavní hrdinky taky nejsou černobílí. Je to všechno v takových jako hezkých, prostě jako odstínech, jako šedí, všichni mají prostě svoje chyby i svoje klady a navíc je to úžasně ještě celý zkombinovaný jako s pohádkama prostě a jako s těma dětskýma říkankama, ale hlavně s pohádkama a s těmi motivama, který se tady jako prostě tím vinou. A není to teda retelling, je tady prostě jako inspirace prostě těma pohádkama jako různýma a tak jako velmi jako nenásilně. Takže tohle je za mě jako masterpiece, vyšlo už to loni, litu, že jsem to nepřečetla loni, protože by to rozhodně patřilo mezi 5 nejlepších knížek, který jsem jako prostě přečetla a který ten rok vyšly. A letos prostě to bude teda do toho seznamu, pokud ho budu vytvářet podle toho, jako co jsem přečetla a ne co v roce jako 2023 vyšlo, tak určitě do těch prvních 5 knížek bude patřit taky. Takže za mě tohle rozhodně si přečtěte. Každopádně na blogu máte recenzi, kde to máte jako sepsaný hodně jako podrobně a pořádně, protože tohle není jako knížka, o který bych dokázala úplně spatra jako mluvit a vystihnout, jak vlastně jako úžasná, skvělá, prostě jako bohatá a chytrá tahle ta knížka jako je. Pak jsem pro změnu měla další krizi, tak jsem se rozhodla, že se s ní budu jako léčit komiksama, že prostě ty zvládnu přečíst a zvládla jsem. A vzala jsem si recept na lásku, což je teda novinka, která vyšla v červenci. A je to prostě takováhle jako krása, má to prostě takovouhle jako klasickou barevnou, řekla bych poměrně jako realistickou kresbu. Já nejsem žádný znalec jako komiksu a neumím jako posuzovat, ale za mě bylo tohle i fajn jako pro začátečníka, protože ta kresba je absolutně jako jasná a navíc i to řazení těch panelů je prostě takový to klasický, jako za sebou, hodně blbůvzdorný, že vlastně nemusíte moc přemýšlet, co tím teda ten kreslíř nebo autor vlastně jako chtěl prostě říct. To já obecně s komiksama mívám jako občas problémy, že úplně pak nevím, kudy to číst nebo co tím vlastně jako bylo myšleno. Tadyhle prostě ten problém jako nenastal a za mě je to teda jako absolutně skvělý, je to samozřejmě, zhltnete to za chvilku, má to prostě jako příběh, který je jako extrémně jako roztomilej, ale zároveň není plitkej nebo hloupej, je tam spousta jako chytrých myšlenek o hledání vlastně jako práce, o komunikaci, o tom, jestli si jako máte vlastně právo najít nějaký nový přátelé a jak to ovlivňuje ty přátelé vaše stávající, je tam samozřejmě i trocha romantiky, tady je v podobě LGBT a je to teda vztah dvou mužů. Zároveň jsou tady vidět prostě jako komplikovaný vztahy s rodičema a to a ten nátlak a vlastně požadavky, který na vás vaše rodiče a obecně jako okolí mají a vůbec ta touha jako žít sám za sebe, podle sebe a ta odvaha se z těch jako očekávání a tlaků jako vymanit a skutečně jako najít si tu vlastní cestu a dělat to, co jako chcete a co vás jako baví. A celý je to vlastně zarámovaný tím kuchařským jako prostředím, kde ten hlavní hrdina jako pracuje, který je tady vykreslený úžasně. Najdete tady jako i pár jako receptů, které jsou tady skutečně vzadu jako prostě normálně popsaný, že podle nich můžete jako v klidu vařit. A celkově je z toho taková jako klid a pohoda a prostě ty vůně a ty barvy toho jídla, prostě já vím, že je to jenom komiks na papíře, ale úplně jsem to z toho jako cítila. Takže tohle za mě bylo jako skvělý a strašně jsem si to jako užila, přečetla jsem to jako nevím, prostě za chviličku, že jo. Úplně jsem to jako zhatla, měla jsem samozřejmě u toho jako hlad a pak hroznou chuť jako upít hruškový tartaletky, ale jestli já něco neumím, tak jsou to zrovna tartaletky, nevím proč. Jestli mám blbej recept, ale prostě mě nikdy úplně dobře jako nevyjdou to těsto. Takže si musím najít jako jiný recept a upít ty, protože mám na ně fakt od té doby hroznou chuť. A samozřejmě pořád mám prostě tady jako nápady, že bych ještě mu pořídila prostě roztomilýho prasečího kamaráda, protože tady prostě svoji roli hraje i mini prasátko jménem Watson. A pokud chcete fakt jako nějaký roztomilej prostě queer komiks kulinářského prostředí, který ale není jako hloupej a který má v sobě i jako prostě dobrý, hezký, prostě nosný myšlenky, tak tohle rozhodně jako doporučuju. Tohle je za mě velký yes,
4 hvězdičky plnohodnotný, možná i 4,5 z 5 si to zaslouží. Já jsem si teda vzala ještě jeden komiks a to byl pro změnu komiks, který je všechno jen ne, prostě jako roztomilý, pozbuzující a hladící po duši, a to je V šedých tónech. Jedná se teda o grafickou adaptaci slavného románu V šedých tónech od Ruty Sepetisové, která má takovouhle prostě jako tlumenou barevnou kresbu, která je za mě teda spíš jako atmosférická, a ten prim tady skutečně hraje ten příběh toho textu, je tady poměrně jako hodně tím, že je to právě to grafické zpracování knihy. Se člověk takhle natáčí a najednou zjistí, že prostě mluví už asi čtvrt hodiny prostě do kamery, která je vypnutá, protože prostě došla baterka. Každopádně tady hlavní hrdinku je teda 15-letá Lina, která se společně se svojí matkou a mladším bráškou dostane právě do špinavých vagónů pro zvířata, se kterými jsou prostě x dní odvážení prostě bůh ví kam. Ona vlastně neví jako moc, co se to děje, přesně jako co se to děje, kam je vezou. No nakonec zjistí, že je teda vezou někam na sever, prostě na nucený práce, a nakonec se vlastně dostane až na Sibir, kam je vlastně Rusové poslali asi, aby jako tam zemřeli, aby je tam opravdu jako prostě jako beztrestně jako odklidili. Tohle je opravdu velmi silný příběh, ve kterým se mísí zima, hlad, krutost, špína, nemoci, úmrtí, takový to jako nevědomí, co se stalo s vašima blízkýma, nelidský jako podmínky, otrocká práce, krutý zacházení ze strany těch vojáků. Zároveň se tady ale objevují i takový pomíjivý okamžiky jako radosti, pospolitosti, štěstí, naděje. Je tady dokonce i taková jemná a romantická linka právě mezi tou hlavní hrdinkou Linou a jedním mladíkem Andreasem. Zároveň se tady ukazuje tím, že Lina je vlastně mladá, že je 15 a že je taky taková ještě prostě jako svéhlavá a že si jako moc nehlídá jako pusu a prostě vyjadřuje se o Rusech, o Sovětském svazu a o Stalinovi dost jako nevybíravě, a navíc ještě všechny ty příkoří, které se tam dějou, a všechny ty hrůzy chce zaznamenat pomocí vlastně jako deníku a kreseb, protože ona je jako je talentovaná výtvarnice. Jenže problém je v tom, že tímhle vším jako riskuje nejen svůj vlastní život, ale prostě život i svý vlastní rodiny a nejspíš i lidí, u kterých by bylo zjištěno, že jí s tím prostě nějakým způsobem pomáhali. Je tady ale taky jako ukázáno, že i na straně těch Rusů prostě existovali lidi se svýma vlastníma osudama, se svýma vlastníma příběhama, který taky neměli na růžích ustláno a který prostě nebyli prostě sadistický hovada. Je tohle prostě velmi silný, srdcervoucí příběh, který vás nejspíš jako rozbrečí, který se vám zareje hluboko jako do srdce a ještě dlouho ve vás prostě bude rezonovat. Rozhodně to není nic, na co jako zapomenete, a navíc přináší i prostě jako důležitý téma a mluví o důležitých věcech. Takže za mě 5 hvězdiček z 5, rozhodně jako velký doporučení. To už je ode mě všechno, dejte mi vědět, jestli jste z toho něco četli a jak se vám to líbilo, nebo jestli jsem vás na něco nalákala. No a my se zase uvidíme příště. Tak abyste si jako neřekli, že je to tady samá knížka a prostě jako chlupatá vložka žádná, tak vám tady zase sem a prostě hodím nějaké okénko ze života a chlupatého smrdutého Jošiho. Ahoj!